Hi, I'm Eric Todt and I'm competing for the European region. First of all, this is a 61 centimeter, 24-inch box. Okay. Here is a 20 kilo bar with 1 kilo lock and 50 kilo plates. So this is 13.1 and here we go. Dýcháme, dýcháme. 10. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. Full extension. 7. Daj, ono. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 15. Minuta. Pojď po stehnech nahoru. Easy, díkej. Pojď, pojď. Easy, dýcháme, dýcháme. Na pohodu, odpočinkový box jump. Pojď, pojď, jdeš perfektně, brácho. Super. Dva 12. Na pohodu. Pokud budeš na minutě 6, jsi úplně v klidu. Udrž si tempo.
Push press deadlift naplno, při boxu si odpočneš. 2, 3, 4, 5. A deadlift, po stehnech nahoru. Šetři ty záda. 3, 4, 5, 6. Dýchej. 9. Raz. Zapoj tam ty ruce víc, pojď, ať tě vynesou. 3, 4, 5, 6, pojď, zade. V klídku, pravidelný dech. 8, 9, Pojď, pravidelný dech. 10, 11, Pojď. Udrž tempo, Eriku, 13, Rozdýchej to, do plných plic, dýcháme. 14, 15. 4,48. Krásná práce, udrž si tempo. Konstantně pracuj. Technika. Raz, 2, 3, Na patách hezky, to je ono. 5, Super push press, pojď. raz, 2, 3, 4, 5, 6, Po stehnech nahoru, šetři záda. 8, 9, To je once. Exkluzivní 15, pojď nahoru. A dýchej. pojď, 2, Zapoj tam ty ruce pořádně, ať si ty nohy odpočnou. To je ono. 4, 5, 6, 7, 8, Jdeš výborně, dýchej. 11, 12, 5 kol, 6,15. Berí nahoru. Jedeš. Na patě. Udrž techniku. 2, 3, pojď, 4, 5, Super, po stehnech deadlift. Po stehnech, pojď. 2, To je ono, do kolen. 4, Dýchej. 5, 6, 7, 8, 9, Je tam. A box nahoru. Rozdýchej to u toho boxu, pojď a nezastavuj. 3 minuty do konce. 4, 5, 6, 7, Dávej. Dýcháme. 9, To je ono, extenze, skvělá nahoře, jsi celý rovnej. 10, 11, 12, 13, 14, Pojď ještě jeden. 8, pojď, 15, 6 kol, 7,47. Pojď, teď to vem, 2 kola tam dáš. Pojď. Push press, deadlift naplno, jedem. 2, 3, 4, Dorovnávej to nahoře, to je ono. A deadlift. Pojď. Sázej je tam a po stehnech nahoru, šetři ty záda. 3, 4, 5, 6, 7, Zůstaň na patách. 9, 10 je tam. Jdeme, 8,24, pojď nahoru. raz, 2,
Dýchej, dýchej, dýchej. Teď ještě pořád dejchej. Pojď, pojď. 4. 5. Obě nohy dolů. 7. 8. Pojď ještě. Minuta do konce. Ještě doskač v klidu, tyhle ještě v klidu. Pojď, pojď. Ještě jeden nahoru. A teď doplnej, pojďme, teď to nešetří, jedem. Pojď. Push press, nad ničím nepřemýšlej. Paty, jedem, ho. Zaber. 2. 3, dotahuj nahoru. 4. 5, deadlift. Jedem. Pojď, pojď, pojď. 30 vteřin. Do kolen, Eriku. Pojď nahoru. 15 sekund nahoru. Šlápni. Zrychli to, teď to zrychli, jedem. Čas.